Dobrý den, vítají vás čtovťáci pod vodou z roku 2022. Nyní tady můžete vidět, že jsem vyrobil pokus jménem písková čistírna. Vyrobil jsem to tak, že jsem vzal láhev, její dno jsem odřízl, do vršku jsem propíchl jednu dírku, na vršek jsem nasypal pár malých čistých kamínků, na kamínky jsem nasypal čistý písek. Čím víc písku, tím je i lepší filtrace. A tady můžete vidět, jak to krásně funguje. Dobrý den, dneska máme tady další pokus čtvrťáků pod vodou a budeme na ten pokus potřebovat balónek, kus trička a tekoucí vodu. Nafoukneme si balónek a otřeme o tričko. A dáme to k vodě a měla by být za tím balónkem. Vidíte, že to opravdu funguje, ale musíte dát balónek hodně. Tak, vidíte? A teďka to šlo krásně. A zase musíte otřít. Vidíte? A funguje to.